Kralupští hokejisté mají za sebou první zápas před kola play-off. V něm se proti našemu coby druhému nasazenému týmu postavilo předposlední postupující mužstvo z Kutné Hory. Klasický play-offový utkání, kdy nepadá moc branek, my jsme se snažili hrát velmi dobře kolem naší brány, kolem jejich brány, zjednodušit hru, nahazovat puky, hodně se tlačit do střel, což se nám povedlo, sice jenom 3 góly, ale urputný utkání, těžký, Kutná Hora, výborný soupeř, připravený velmi dobře fyzicky. My jsme věděli, že nebude lehký soupeř. Jo, Kralupy nepostoupili na poslední chvíli mezi tu nasazenou 4, takže pro nás velmi těžký utkání. Po druhé třetině, když si myslím, že jsme byli lepší, tak ta třetí třetina zkrátka nám nevyšla a ten gól na 2-1 byl vyústěním toho tlaku domácích. Jinak si myslím, že jsme předvedli docela dobrý výkon, ale my se trápíme celou sezónu s proměňováním šancí. Nějaký jsme měli, ale domácí dneska si hráli líp. Byli urputnější v tom prostoru před brankou. Celkem 3 góly do branky kutnohorských Stršňů střelili kralupští Tomáš Soukup a Marek Jonáš. My jsme určili taktiku, což už jsme dělali s Dušanem, začínali jsme na 4-5, postupně jsme sestavu redukovali, když jsme končili na 6 útočníků a 4 obránce a bylo víc znát, že kluci jsou v tempu, pomohlo to a já doufám, že se od toho odrazíme a vyhrajeme sobotu. Taktika bude úplně stejná, vycházet ze zabezpečené obrany, podpořená golmanem a snažit se to urvat co nejvíc, více tlačit do brány, zjednodušit přesilovky a to si myslím, že by mohl být klíč. Kralupští hokejisté vyjedou na led proti kutnohorským Stršňům opět v sobotu. Zápas v Kutné Hoře začíná v 17:30 večer. Pro Kralupy TV Jaroslav Šetlík.